Honza Jurkol. Děkuji za pozvání a jsem strašně rád, že můžu mluvit takhle v úvodní sekci konference, jako je Infokon, protože, jak Petr řekl, já jsem pro mě Infokon, loňský Infokon, znamená vlastně první nějaký kontakt naživo s Kiskem, když třeba ty projekty, na kterých se pracovalo, jsem předtím znal z toho, z těch webů různej. A já když jsem na něm před tím rokem byl, tak jsem z toho úplně jako vyčuzený. Hrozně se mi to líbilo, protože, a teď nevím, jestli se mi podaří vyjádřit to, co chci, ale pro mě to bylo něco, čemu, jak to bych řekl, jako dobrá zpráva. Já o tom budu mluvit o tom, že si myslím, že knihovna by měla být něco jako dobrá zpráva. Je to dobrá zpráva v tom, že něco se děje, něco se vymýšlí. Není to všechno tak skeptický, tak jako blbý, takový jako bezútěšný, tak jak třeba já z té praxe, že já jsem v police, řeším tam prostě něco se starostama, s různýma úředníkama, s různýma jako týpkama, který prostě něco jako dělá, jak šou a prostě věci, které třeba nerozumím. A jen stále jsem slyšel jenom, jako, že prostě jako to nejde, jo, prostě to je, jako by se musel leto a tak prostě to nejde. A když už to jde, no tak jako to stejně nemá cenu, protože prostě stejně jako lidi chcou něco úplně jiného, chcou se bavit a chcou prostě dělat nějaké věci. No a i kdyby to cenu mělo, tak to stejně nemá cenu v globále, protože nás prostě stejně zežerou Číňani brzo a je to prostě celý, jako nemá to smysl. Pro mě Infokon a to, co jsem tady viděl, a platí to o celém Kisku, celý, všechny taková ta message, to poselství, co vy nějakým způsobem jako tlačíte do třeba nás knihoven z praxe, je právě tou dobrou zprávou. Dobrou zprávou v tom, že věci je možný dělat, že tady, že v době, která je tak skeptická, je právě dobrá se je krize, že jo, blablabla, nejsou prachy na nic, je právě dobrá zpráva ten nějaký jakoby vědomostní, nevím, jak to říká, trust, cluster, ta vzdělanost, ta věc, že se něco dozvídáme, že něco děláme inovativně, že se někam posouváme. Zkrátka, že nestojíme na tom místě, ve kterým jsme. Já jsem to něco říct, jsem zapomněl. Já jsem tady měl mít příspěvek politický, a který se jmenuje Dobré vykakání na sociální kapitál. To je samozřejmě, jako, to byl takový forek pro Evu Gintrovou, jakože Dobré vykakání, ha. A ono se tam objevilo, takže jako, já jako, jsem nevěděl, co mám jako, mluvit o vykakání. Nicméně jsem to teda na to jako napasoval, abyste se necítili jako ochuzeni o to, že jako, o to přijdete, nebo jako, že to je slíbeno v programu. A jenom bych chtěl upozornit, jako budu o tom mluvit velmi metaforicky. Jo? Je to metafora něčeho, jako opravdu nemluvím jako totálně o těch procesech, prostě, které se dějou, když jako kakáme. Dobré vykakání. Obecně všechny projekty, já jsem tady jako uživatel těch projektů, jsem vlastně chtěl říct na začátku, že jsem rád, že můžu mluvit na začátku těch dvou bloků, které jsou věnovaný těm novým projektům, který vy děláte. Tak já jsem a spousta jiných knihoven jsem uživatel těch minulých a pravděpodobně jsem jako uživatel i těch budoucích projektů. To jsem chtěl říct, a teď jsem zpátky ke vykakání. Když něco děláte, tak se stává to, že vás něco, a teď řeknu prostě slovo, že vás jako něco nebo někdo vysílá. To je, co se jako říká, že prostě jako tohle mě vysílá, jsem takový strany. Já mám pocit, že prostě jako dneska je vystraný strašně moc lidí, kteří třeba, já nevím, sedějí na penězích, kteří prostě hejbou nějakou jako společností, republikou. Všichni jsou takový jakoby vystraný. Lingvisticky, co to jako znamená, když vás někdo vysírá, co znamená, když jako vás někdo nebo něco vysírá, je to nějaký jako invazivní proces, kdy vám někdo říká jako něco, co je bytostně vaše, a to jsou teda jako ty vaše nějaké vnitřnosti, prostě, které jako fungují, tak vám někdo říká, jako, jak máte jako kaka, jo, jaký to má mít tvár, kdy máme kaka, to je takový napovel. Prostě někdo, je rozhodně něco tomu, co se tím snažím říct. Někdo vám říká, co máte dělat, jak to máte dělat, a to znamená, že on vysírá vás. Jo? Vy byste se měli jako vysrat sami, ale až třeba budete v praxi nebo už teď, jo, až ty projekty budou třeba jako fungovat, budou se snažit prosadit, tak se budete setkávat s tím, že někdo bude říkat, takhle to má být, jo, a dělejte to podle nás a jako blablabla. Bla, bla. A já si myslím, že to jako je chyba se nechat jako vysírat, nechat někomu říkat, jako, jak to máte dělat a tohle. A že je ten projekt
měl být optimistický a povzbudivý. Sedněte si, tak se vykakejte, jak chcete vy, nechte to prostě jako to, co z vás leze, tak nechte v tom tvaru a v té časové rovině, kterou se jako určíte sami, protože to, co z vás jde, ten jako výsledek, by neměl být moc ovlivněný tím, co je kolem. Slyším to, že prostě opravdu já to nemůžu udělat takhle, protože mi někdo jiný říká, že to tak nejde. Není to pravda, teď jsem se hodně zamotal. Ten projev má být politický, teď budu prezentovat nějaké svoje vlastní politické názory, pokud s tím nesouhlasíte, tak se omlouvám. Já si prostě myslím, že dneska směr, který se jako pohybuje třeba český knihovnictví, ale obecně celá česká kultura, takový ty vzdělanostní instituce, takový ty věci, které by měly chránit tu kulturu, chránit vzdělanost, to bohatství, které vlastně my jakoby máme, tu dobrou zprávu, tak jsou nějakým způsobem v rukách lidí, který prostě já si jich jako nevážím, jo, mě to prostě nepřijde nějak zajímavý, co oni říkají, snaží se to prostě napasovat na nějaký ekonomický pravidla, v rozhodě krizí, všechno se bude uplatňovat, blablabla. Myslím si, že to není dobrá cesta. Myslím si, že knihovny a lidi, mladí lidi, jako vy, by právě se neměli bát se tomuhle tomu možná, já nevím, se trošku postavit. Ono to není jako o nějakým boji a bojovat s někým, to je vždycky takový jako vyčerpávající a výsledek je nejistý. Možná není třeba bojovat, ale zachovat si trošku to, co jako chcete říct. Co chcete říct svýma projektama, co chcete říct svýma ideálama, který prostě lidi hrozně ztrácejí, skončí školu, přijdou jako fakt do nějaký praxe a za dva roky už jsou všichni prostě vysraní prostě z toho. Tak jdou někam jinam a blablabla. To je taková jako, teda, ty jsem teda mluvil o tom kakání, nevím, jestli to bylo k něčemu, jestli s tím jsem tím něco řekl. Nicméně své povinnosti jsem dostal. Já bych chtěl popřát všem projektům, který tady dneska budou prezentovaný, aby našli svý uživatele, ale je nacházejí, kdy třeba můžete mít pocit, že prostě to, co děláte, jako nemá ty odezvy, jo. Není to pravda, lidi z knihoven si to nacházejí, hrozně jim to pomáhá, nebojte se toho, jim to třeba i trošku víc spát, nabízet se, říkat jako pojďte, my tady pro vás něco děláme, to je skvělý, že pro nás někdo něco dělá, jo, to nedělá nikdo prostě nějaký jako instituce na své knihovnictví, je to jako moc nevymýšlej, jo. Jsme se nedávno s tomto pochodným, jsme se hádali s tou paní na jedné konferenci, která prostě jako ve finále řekla, no tak víte co, ono je to stejně, ty knihovny, to budou prostě za 30 let takový archivy a tam se bude prostě něco jako shromažovat, ale to bylo prostě tak jako, a my jsme do toho teď lezli, že jo, prostě my jsme ty mladí, chceme to dělat jako povolání. A jako vy nám říkáte, že prostě vlastně jako to nemá smysl. Lidi v celku, jako tahle paní, která normálně jako byla prima, v celku logicky jako mají tenhle ten přímoj, mají těch 5 let do důchodu, jo, tak jako odejdou a dobrý, jo, fajn. Ale tyhle lidi do jistý míry ten svět, ve kterém žijeme, trochu řídějí. A oni to nedělají, protože by byli zlí a chtěli by jako to všechno ošefovat podle svýho. Ona prostě není jenom alternativa. Ta alternativa jsou nové věci, které se nebudou bát toho, že jim někdo řekne, jak mají kakat. Přeju všem hezkou konferenci, přeju všem projektům, aby našli své posluchače, přeju Masarykově univerzitě, aby prostě si tisku vážila a trošku jako přeju Petrově, aby jednou hrůzá rektor. Dámy a pánové, hezkou konferenci. Tak.